Zdravíčko! Wow! Aloha, děloha! Tě, pérko! Dámy a pánové, dneska, tak se podíváme na vaše videa. Oh no! Nebo vlastně ne ani tak na vaše videa, ale na videa, co jste mi vy poslali, ať na ně zareaguju. Jestli tam budou nějaký vaše... Who knows? Každopádně tady, tak jsem psal status na můj YouTube kanál, ať mi pošlete nějaký super odkazy na videa, na který bych se měl zareagovat, klidně jak to jsou vaši kámoši, klidně jak to jste vy, nebo nějaký prostě cringík, co vám projede mezi zádama, mezi lopatkama, tak. A my se dneska na to podíváme. Dost lidí z vás, koukám na to, nepochopilo, že vám poslat odkaz. Prosím vás, tady jsem napsal, pošlete mi linky na videa. Tady je první link, pojďme se podívat, co to je. Dobrý, tak jo. Čaute. Moje jméno je Slidina a vítám vás při mojom novom trendy videu. Ako jste už asi viděli z názvu videa, čo se vidět dneska dělat je, že idem čítať různé znepokojivé zprávy, které mi... Mě znepokojuje tohle, přestaň, prosím tě, přestaň. Jo? Přestaň. Reakce na novou Evu a Vaška. Kdybys mi poslal odkaz, zabere ti to 10 sekund, abych já to tady nemusel pak hledat, tak se na to podívám, ale takhle kamaráde, jedeme na odkaz, co je níže. Takže ahoj, já jsem Darča, dneska vám chci ukázat video s Jokinou, co má Jokina nejradši, to sám s tím přečím. Počkejte, jenom já se na to trošku posilním, jako tohle co, něco mi říká, že to bude záhul, jo, tak jako by... Pokračujem. Asi půl rokem, co má, jak, co žere Jokina, co byste jí měli dávat a co ne. Tak pojď tady. Počkej, kam běžíš, kam běžíš? Kde je Jokina? Ukaž mi Jokinu. A se pak doškrábala. Drž. Hlavně nespadni ty kokos. No a byla celá vyděšená. No já jsem taky z tohle videa docela vyděšený, jdeme dál. 0.19 až 0.24, OK. Stay 12, proč bych reagoval na stay? Ahoj stay. Játromení.cz, na to musí být reakce. Počkej, hele, jenom že tohle udělám hodně výjimečně, protože mě zaujal jako název videa, ta název kanálu, takže Játromení.cz, to může být jako docela dobrá peprnost a měl jsem asi pravdu, no. Prank nedopadl dobře, ty vole, už se naučili clickbaiti, ty si děláš prdel. Takže mám tady prank a takhle ho pacnu. Tady mám prank a takhle ho pacnu. OK, pojď. Tam je Jaša a já ho dopacnu. Pojď, Jašo. Pacni ho. Pšt, ty vole. Napsám. Ty jo. Ty prank, v klidu, kámo, já ti dám svůj starý. Takže ho nemáš ru... Oh shit. Co ty za srandu? Ty vod, to je fakt druplej. Děláš si prdel? Platíš. Sorry. Dávám like, hoši, máte budoucnost, jen tak dál. Možná, hele, jediný, co vám poradím, když točíte na YouTube, tak netočte takhle, ale ten telefon jenom takhle vemte. Jo, to video má nejenom o 100% lepší kvalitu. Jdeme dál. Ježíš, to je legendární tak, video. Nevím. Lidi, kdo neznáte tohle video, to je nejlepší video. Jestli se někdo z vás měl nafouklý břicho a větry teda, jo. A já mám nový vynález, protože mi ty tabletky moc nepomáhají. Tabletky ti nepomáhají. Tak já, když mám nafouklý takhle hodně břicho, tak a nevím, co s tím, a není mi dobře, tak já zapnu vysavač, jo. Zapnu si vysavač a saju. A když takhle nepomůže, tak musíte udělat takhle. A vám ukážu. Dobrý, stačí, prosím tě, Margito, v pohodě. Takže, čau. Dneska jsme u dalšího videa, dneska drbí to natáčíme a dneska jsme dalšího videa, jaký bude? Zase stejná chyba, jo, jakoby ten telefon, takhle, prosím, jo? Takže,
Tohle video je o jako o nějakých dozvědělostích, jaký jsem se dozvěděla na internetu, že takový a takový i z nějakých a takový. Dozvěděla jsem se, že... No tak nevím, co, tak už to... se vymáčkni, prosím! Budete věřit. Nebudu! Ale že... Já už ti nevěřím, ten... Adel. Počkej, co? Ale že... Adel. Je s holkou. Ne, že fakt mi to neuvěříte, že to je lesba s Adele. Nějaká paní, já fakt nevím kdo, ale Adele je lesba. A pak jsem... Je Adele lesba. Manžel Simon Konecký je už od roku 2016, tak jakoby... Nevadí, našel jsem to za 5 sekund. Se ještě dozvěděla. Co se dozvěděla, ty vole? Stylex z My Direction je gay. To úplně dostalo mě. Vůbec o tom nevěděla a jsem se pak dočetla někde. Já jsem úplně se dozvěděla, že celý My Direction je celý gay. Jsou fakt úplně, nevím jak. Jak to říct, ale je to pravda. Je to, Další informace jsem se dozvěděla. Co se, prosím tě, mě by zajímalo tvoje zdroje, odkud jsou tvoje zdroje informací? To by mě zajímalo. Pojďme. Tuže, jak se jmenuje, Rytmus. Rytmus, tak pojď. Já ho nemám ráda, ale jen jsem se tak dozvěděla, že Rytmus, že podvádí lidi, bere od nich peníze a takovýhle, protože nevím kvůli čemu, ale že okrádá lidi. A ještě jsem se dozvěděla takovou novinku, aha, že Justin Bieber byl ve vězení, to asi všichni víte. A že ho už propustili. Oh, pane bože, pojďme na další video, já tohle to těžce nezvládám, musíme to tady stihnout víc. Šup, dál. Takže čus lidi, já vás vítám u mého nového videa a dneska je to bike check na moje kolo special. Bike check, jakože máš legit check, jako legitimní check, jako když jsou high beasti, tak jsou jako i bike heisti. Bike beasti teda. Je jako pěkné kolo, neříkám nic, jo. Počkej. Dobré cinematic záběry, možná když to dá trošku do slow motionu, ale jako dobrý. Pohodě, jo, ještě zaostředit si na jedno místo manuálně. Se Xfusion Vengeance se zdvíjem 170 mm. Ale tady s těma se jezdí úplně parádně, já nemám tomu co vytknout. A mě to prostě... Ale podle mě... Na tomto kole samozřejmě nechybí teleskopická sedlovka, která je tady... Podle mě tohle je třeba v pohodě video, jakože akorát možná kdybys byl starší, tak jako přilákáš širší publikum a mluvit umíš a má to nějak jako... Podle mě hlavu patu, že se do toho i vyznáš, že neříkáš, že wow, tak tahle pneumatika je fakt dobrá, kámo. To, ty vole, tyhle ty jako rávky, co tady na to mám nasazený, ty kokos, ale že jako fakt o tom víš, takže jen tak dál. Ježiši, palačinky, závorka hoří, bez závorky, OK. Tadle bude fakt malinká. Aha. Teď nic fakt nevidíte, ale... Ty vole, u vás to! Ježíš, máma někde v Penny Marketu, ty vole, nakupuje. Dcera jí tam podpaluje byt, ty vole. Ježíš. Ani tu palačinku teď nevidíte, že dobře? Nevidím, kamo. Se ti z ní kouří celá. Ježiši, co to děláš, fuj. Super. Tak jsem to už nevotáčela. Pane bože, wow, dobře. Děkuju za zhlédnutí tohoto videa.
Čas to ukončit si myslím, miluji vás všechny, lajkujte, komentujte, sdílejte, hoďte si nejvtipnější část tohoto videa na Instastorku a označte mě tam, ať se na to můžu podívat, po případě repostnout, mějte se krásně, odkaz na merch v popisu videa, tady je tenhle ten krásnej. Wow, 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 a zatím čau, ahoj. Stay drip to the feet, night ticks on fleet. Fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Stay drip to the feet, night ticks on fleet. Fuck with it, fuck me, fuck shorty, fall free. Ain't no killers, I'm just killing all these beats. Ain't no killers, I'm just killing all these beats.